Milí přátelé, já vám přeji hezké dopoledne. Je tedy 6. dubna, 11 hodin a já vás vítám tedy na v pořadí 7. našem tedy setkání u Platonových dialogů. Tak jednak nám teda skončily tedy velikonoční svátky, nebo respektive jako skončilo velikonoční triduum, že velikonoční svátky ještě tedy v západní tradici budou pokračovat dalšími tedy minimálně vlastně 50 dny bude pokračovat tedy velikonoční období. Tak doufám tedy, jako, že si ho tedy náležitě užíváte. A druhá věc je tady taková, že naše výklady se už přehoupily do své druhé poloviny. Jo? To je zajímavý, že jde to tedy opravdu to letí rychlým tempem. Nicméně řekl bych, že máme stále tedy vlastně velmi dobrý čas. Jo? Dokonce máme ten čas tak dobrý, že můžeme snad i poněkud zvolnit a ono to asi nebude na škodu. Jo? To znamená vlastně v dnešní hodině chystám se tedy udělat vlastně jakoby tu nejhlubší rovinu dialogu Phaidon, kam teda vlastně až Sokrates se stoupí, a to je teda vlastně ta rovina mysologie. No a příští hodinu tedy potom vlastně velmi podrobně a pomalu tedy proberu to, čemu se tedy říká vlastně klasická teorie ideí, a to teda v souvislosti se Sokratovou hypotetickou metodou a vlastně teda potom na ní navazující hypotézou ideí. Jo. Což teda je, řekl bych, vlastně myšlenkově asi jako už dost náročný místo a bez náležitého pochopení, řekněme, jakoby téhleté pasáže se potom vlastně zavírá možnost pochopit tedy čtvrtý argument pro nesmrtelnost duše. Jo? A tím se budeme tady vlastně zabývat v hodině přes příští. No a pak už nám bude zbývat jenom eschatologický mytos, na který jsem si tedy také vyhradil jednu celou hodinu. A potom budeme mít ještě vlastně dvě setkání, abychom tedy udělali ten appendix. Jo. To znamená, mám vlastně opravdu dobrou naději, že všechno, co jsem si předsevzal, že tedy stihnu v tomto semestru, tak teda jako skutečně stihnu, a doufám teda, že to bude pro vás k užitku. Ještě jedna věc, než začneme. Využil jsem tedy toho volna přes ty svátky a udělal jsem, řekněme, dílčí formální úpravy na své YouTubeovské stránce. No, to znamená, předělal jsem si ji tak, aby byla po mém soudu hezčí, aby se mi to povedlo. Ale doufám, jako, že bude přehlednější. Jo. To znamená, jako, že tam vlastně na první pohled jsou teda teďka vidět ty nastávající a přenosy a nastávající streamy, a potom vlastně jsou tam také ve čtyřech sekcích vlastně vidět teda přednášky nebo ty semináře, záznamy těch seminářů, který teda už proběhly. Tak doufám, jako, že vám to takhle bude prostě ku prospěchu. Tak, a to je asi tak všecko, co jsem vám vlastně chtěl, přátelé, na úvod říct, tak se do toho pojďme pustit. Tak, já mám zase připraveno tentokrát 11 otázek, kterými tedy se připomeneme vlastně to, co jsme dělali posledně. A potom ještě mě vlastně jedna otázka přišla mailem od Tadeáše, tak já se k ní potom vyslovím, tak doufám, že jako na to nezapomenu, když tak jestli mě Tadeáši poslouchejte, tak mi to prosím připomeňte. Tak, takže pojďme ale postupně. Vyložte homerské pozadí Kébetovy obavy v místě tedy Phaidon 70a, že se duše poté, co vyjde z těla, rozplyne jako dým. A je tady k tomu teda vlastně nápovědná otázka, jaké je homerské pojetí duše. Že, jo? Ta vlastně Kébetova obava v 70a, že se tedy rozplyne duše jako dým, je tedy, řekněme, jenom prolongací vlastně jeho zásadnější obavy, řekl bych zásadnější obavy, která teda vlastně potom, o který se potom teda vlastně odvíjí jakoby celá další Sokratova argumentace v tom dialogu. A ta obava je taková, že vlastně to, co bylo všechno do té doby řečeno, jo, to znamená zápověď sebevraždy, to, že je člověk v čeledi bohů, jo, a že tedy filozofie očista, jo, a tak dále, tak všechno tohle to bylo dobře řečeno, nicméně
Co když je tomu tak, že duše po tom, co vyjde z těla, nemá žádnou dynamis a frunézis? Jo? To znamená, nemá vlastně žádnou sílu, jo? Jo? A nemá žádné, řekněme, tedy jakoby vlastně mentální kompetence. Nemá žádný myšlení, nemá žádnou frunézis. A tohle je ty duše, který po vyjítí z těla vlastně ztratí nějakou tedy jakoby sílu a potom teda také ty své mentální schopnosti, tak toho je vlastně starý homerský obraz. Jo? Protože u Homéra je dobrý vědět vlastně dvě věci. Jo? První věc, že tedy ta Sokratova koncepce duše, kterou tam teda pracuje, a sice, že duše je prostě mé vlastní bytostné já. Když myslím já, tak tedy myslím duši. Je to teda vlastně centrum, tedy řekněme, jakoby vlastně veškerýho mýho prožívání, myšlení, afektů a dalších věcí. Tak tahle ta představa je vlastně docela žhavá novinka, jo, v Platónově době, jo, nebo v Sokratově době. Ne, že by tedy Sokrates byl úplně teda jakoby tím, jako kdo teda tejhleto koncepci, takovouhle koncepci duše vynašel, to bychom museli se vrátit, jakoby řekněme poněkud ještě zpátky v tradici, možná jako někam k Heraklitovi, kdo s takovýmhle vlastně pojetím duše začal jako první pracovat. Nicméně ta starší představa duše a ještě v Sokratově době vlastně velmi rozšířena, tak je homérská. A u Homéra je tomu tak, že tedy vlastně žádné takového centrum, jako řekněme psychického prožívání, jo, a mentálních dynamismů, tak vlastně Homer nezná. Jo? On hovoří o duši, ale hovoří o duši jenom vlastně v okamžiku smrti. Jo? To znamená v okamžiku, kdy teda duše opouští tělo. Jo? Třeba tyhle z toho důvodu bohové teda duši nemají, protože oni jsou nesmrtelní. Jo? Takže ty tedy jako jejich duše vlastně nikam neodchází. Jo? To znamená, ta duše u toho Homéra se objevuje jenom v okamžiku teda prostě smrti, mdoby, jo? Nebo prostě něčeho takového. Jo? A nepředstavuje tedy vlastně žádný teda takovéhle prostě centrum mentální a intelektuální člověka. Že? Jo? Podobně, jako taky nezná Homér vlastně termín pro tělo, tak jak my mu rozumíme. Jakoby vlastně to tělo je pro něj agregát. Jo? Je to prostě pro něj agregát, řekněme teda údů, který můžou jako někam doběhnout, něco po někom třeba hodit nebo jakoby něco takového. No a co je teďka důležitý, že ta duše u Homéra, která tělo opouští, no tak teda odchází do hádu. No, ten vstup do toho hádu může tedy vstoupit jednak čestně, za předpokladu tedy, jako že jsou zejména teda jako vykonány náležitě všechny pohřební rituál, jo? Že teda tělo je spáleno a tak dále, jo? S náležitými podstavy. A nebo teda do toho hádu potom teda jakoby může vstoupit s velkou hambou, když se prostě tohle to nepodaří. To tělo prostě se někde jako zůstane ležet a sežerou ho prostě třeba dravá zvířata nebo prostě se rozpadne jako do nicoty. Že? No a v tom hádu potom teda ty duše nebo vedou, on taky říká teda jakoby stíny, jo? Nebo Eidola jim říká teda Homer, tak tam vedou osobenou existenci. Jo? Oni jsou prostě mátožní, jo? Jakoby nevnímají, nemyslej, jo? A tak dále. Nemají prostě jakoby žádnou dynamis a žádnou frunézis. Jo? Jako s jednou výjimkou, a to je teda věštec Teirézias, jo? Který mu teda byly jakoby jeho frunézis, jak mu byly ponechány. Takže ta obava vlastně je fundovaná takhle, řekněme v tom homerském pojetí. Jo. Nicméně u Homéra se nikde nepíše, že by se ta duše takhle jakoby vlastně mohla rozpadnout, jo, jakoby vlastně rozplynout se jako dým. Jo. To tam není. Jo. Duše je přirovnána u Homéra k dýmu, ale v jiném slova smyslu. Jo. Jako je vlastně k tomu dýmu, jako je přirovnán teda řekněme jakoby její pohyb, jo? Jako jo, se prostě pohybuje, řekněme jako dým, jo? Je prostě takhle jakoby těkavá a tak dále, že jo? Je tam scéna v třeba 30. knize Iliady, kde tedy se vlastně ve snu Achilleovi zjeví, řekněme tedy, jakoby duše jeho mrtvého přítele Patrokla,
A on ji teda vlastně chce obejmout, nicméně nechytne nic, že jo. A ta duše se vlastně ztratí, jo, jakoby odejde právě jako dým. Jo. No, ale tím je popsaný ten její pohyb. Nikoliv teda vlastně ta skutečnost, že by někde Homer měl vlastně o tom, že by se ta duše mohla rozplynout, takhle jakoby se znicotnit. Ne. Každá ta duše u Homera dřív nebo později přijde teda do hádu, kde teda potom vede teda jakoby tak tu neplnohodnotnou, řekněme, oslabenou existenci. Tak jo. Takže tady pregnantní otázka, jako vlastně pregnantní odpověď na tuto otázku by byla tedy taková, že teda ta Kébétova obava souvisí s tím, že teda je přesvědčený, nebo teda jako, že vychází z Homéra, který hovoří o tom, že duše, která potom po smrti člověka jako nemá teda vlastně žádnou dynamis, jo, jako nemá žádnou sílu, jo, a nemá teda vlastně žádnou frenesis, jo, jako by není schopná teda vlastně žádného myšlení a vlastně ani žádných vášní, jo, prostě ničeho. Tak jo. Pojďme dál. Jakým dílčím argumentem, to je druhá otázka. Sokrates, a je to teda pasáž Phaidon 72e, první argument teda pro nesmrtelnost duše dokládá, že živí vznikají z mrtvých. Jo? Tam je vlastně taková, že ten první argument je tedy postavený tak, že tedy nejprve Sokrates uvede obecnou tezi o vznikání a zanikání čehokoliv. To znamená, říká, že opačné věci vznikají z věcí opačných. No a v druhém kroku, tedy potom ten obecný argument, spánek vzniká z bdění. Z bdění vzniká spánku. Jo? Pomalejší z rychlejšího, horší z lepšího, jo? Silnější ze slabšího a tak dále a tak dále. Tak potom vlastně tu obecnou tezi o vznikání a zanikání aplikuje ve druhém kroku na duši. No a ve třetím kroku právě vlastně potom dělá pomocnou úvahu a říká tedy tohle. Zatímco teda to, že živí vznikají z mrtvých, no tak to je empirický fakt. Ale opačně už tohle to zřejmě není. A teďka se ptá vlastně hypoteticky, co by se ovšem stalo, kdyby proces teda vznikání a zanikání, pokud jde tedy vlastně o ty mrtví a živí, nebyl v kruhu. No a na tohle to Sokrates odpovídá tak, že kdyby tedy se tohle to dělo, tak potom by teda vlastně všechno nakonec nabylo jednoho tvaru, dostalo by se do téhož stavu a ustalo by ve svém vznikání. Jo? To znamená, kdyby všechno umíralo a nic by se neoživovalo, tak potom by tedy vlastně všechno v posledku bylo mrtvo. A obráceně, jo? Kdyby se všechno oživovalo a nic neumíralo, tak potom by tedy nakonec bylo tedy všechno živé. Že jo? A tohle to se teda řekněme příčí jako naší empirické skutečnosti, zkušenosti, která teda vlastně ukazuje, že mezi, řekněme, živými a mrtvými v přírodě, jo, panuje prostě určitá rovnováha, určité ekvilibrium. Ani jedněch, ani druhých nijak dramaticky nepřibývá nebo neubývá. Že jo. Jo, čili prostě jako je jakoby určité ekvilibrium, řekněme, jakoby mezi těmi, kteří umírají a mezi těmi, tedy, kteří tedy zase jako se rodí, že jo. No, takže je tam vlastně provedená vlastně tahleta pomocná úvaha a ta je vlastně vystavená takto. Z jakého důvodu podle Jana Patočky první argument pro nesmrtelnost duše, to je třetí otázka, ve Fajdonu 69e až 72e nedokládá osobní nesmrtelnost? No tak tady jde o to, že vlastně to, na co míří, na co cílí ten první argument pro nesmrtelnost duše, je řekněme nějaká taková zhruba, řekněme teda jakoby vlastně stejná bilance mezi živými a mrtvými. Jo. Nicméně tohleto ekvilibrium, jo, jakoby mezi teda těma živýma a mrtvejma v přírodě, zůstane zachováno i tehdy, když na místa těch zemřelých nastoupí zcela nový tvorové, jo? To znamená, nastoupí tam teda vlastně nová generace. Jo? Nikoliv tedy, jako že by se teda vlastně na ty jako vraceli tedy jakoby v nějakém kruhu metensomatózy vlastně ti zemřelí. Že jo? No, takže
Takže vlastně ten argument zůstane v platnosti, i když teda vlastně jako skutečně budeme ho uvažovat ve smyslu tedy jakoby sukcese na řekněme střídání těch jednotlivých generací. No a já možná teďka bych se teda obrátil k tomu Tadeášovu dotazu. Tak Tadeáš se tady ptá, zajímalo by mě, jestli rapidní nárůst populace v posledním století nějak narušuje onu rovnováhu vznikání a zanikání. Předpokládám, že s takovým nárůstem nikdo v té době nepočítal. A přesto mě zajímá, jestli v platonské filozofii je nějak ospravedlněna nebo vysvětlena. No tak, že jo. Tím, o tohleto jako tam tak jako úplně nejde, že jo? Jako nicméně, co tady Tadeáš vlastně povšiml, řekněme, jako slabiny, kterou tedy vykazují vlastně všechny reinkarnační nebo všechny systémy metensomatos, abych byl zcela přesný, všechny teda vlastně ty systémy, které uvažují o tom, že tedy, řekněme, se duše zemřelých, tedy jakoby potom zase zpátky vrací. Jo. To znamená, když řekněme, jako dojde k populačnímu boomu, populační explozi, tak potom je zcela náležitá otázka, jako odkud se tedy berou, z jakého rezervuáru se tedy berou teda ty duše, kterých prostě najednou na světě víc. Jo. No jako uvidíte ještě v souvislosti tedy s eschatologickým mythem v dialogu Phaidon, kterým se budeme zabývat vlastně přes příště, že u Platona je tohleto ještě palčivější, jo? Prostě protože u něj jakoby teda ty nejhorší duše tak jako už tak vlastně jako odchází do Tartaru, jako prostě a už jsou jakoby z toho koloběhu, teda řekněme jakoby té metensomatózy nebo reinkarnace, tak jsou teda vlastně vyloučeny. Jo? To znamená, u Platona je tomu vlastně tak, že kdyby ty duše, není řečeno, že ty duše jako někde teda vznikají, no tak jakoby těch duší bylo prostě stále méně a méně právě o ty, které tedy skončí teda takhle pro svý nenapravitelný prohřešky v tom Tartaru. Jo? Ale takhle nad tím Platon prostě neuvažuje, že jo? Jako to by, řekněme, nás jakoby odvedlo někam úplně jinam, že jo? To, ten argument je, řekněme, vlastně takovej, že spíš, řekněme, cílí jako na tu žitou zkušenost a řekněme jakoby na tu žitou zkušenost jakoby řekněme s bilancí tedy život rození a smrti, chcete, jo? No a to prostě tak, že to i v případě, no, jako řekněme nějaký populační expozice je zachováno, jo? Protože prostě ti lidé, kteří se řekněme narodí, no tak jako potom zase zemřou, jo? To znamená jako v nějaké, řekněme, jakoby širším nebo jako delší perspektivě tohleto equilibrium prostě porušeno jakoby není, jo? Nebude. Equilibrium by bylo porušeno, jo? Za předpokladu, jako že by třeba, já nevím, moderní věda, jo? Jakoby dokázala tedy člověka jakoby jeho smrtelnosti zbavit, jo? No, jako kdyby se tohleto stalo, tak by ovšem došlo k tomu, že řekněme, jako by se teda vlastně velmi změnilo to, co dělá člověka člověkem, že jo? Jo, jako jo, prostě to by jako zcela řekněme tedy přeznačilo teda kondicio humána. A myslím, že ty bytosti, jako které by tedy byly svý konečnosti zbavení, tak by vlastně s námi nemělo vlastně vůbec nic společného. No. A takže asi takové. Jo? Jako tam, řekněme, jako nejde o úvahu, jako která by, jako řekněme, jako nějak teda počítala ty duše, které tedy vstoupí na svět, ty, které tedy z něj odejdou. Jo? Tam jde jako spíš, řekněme, teda o takovej ten celkový náhled, řekněme rovnováhy jako by mezi životem a smrtí v přírodě, jo? Jinak řečeno prostě ty, co
co do toho světa vstoupí, no tak zemřou, jo, zase prostě jakoby z něj odejdou, jo, a zase na jejich místa potom vlastně přijdou jakoby přijdou teda, nechci říct, můžou přijít i stejní, jo, u Sokra, u Platona, ale můžou přijít i jiní, jo, tak aby prostě tohleto ekvilibrium zůstalo zachováno, jo. Takže asi takhle by vypadala moje odpověď na tu Tadeášovu otázku. No. Tak pojďme dál. Otázka čtvrtá. Vyložte, jakým způsobem sokratovské diktum, že učení není nic jiného než rozpomínání, to je uvedené tedy ve Fajdonu 72e, dokládá nesmrtelnost duše. No. V této pasáži je to tedy tak, že to je vlastně ten druhý argument pro nesmrtelnost a ten argument vlastně obsahuje dva subargumenty. Jo? Jednak teda ten první subargument je rychlý a krátký. A tam je právě uvedeno tohleto diktum. No a z něj teda vlastně plyne, že jestliže, když se něco učím, jo, tak vlastně to není tak, jako že by mi někdo, řekněme, implantoval do duše nové poznatky a nové vědomosti. Jo. Je to tak, že tedy se pouze rozpomínám na to, co jsem tedy viděl nebo znal už teda jakoby vlastně předtím. No a teď je otázka, kdy jsem vlastně tohleto poznal. No a Diogu Fajdon se tedy dochází k tomu, že jsem se toho nedozvěděl ani tedy vlastně po narození, ani při narození, ergo jsem se to tedy musel dozvědět před narozením. Jo? To znamená, v okamžiku, kdy se přistoupí jako na tuhletu premisu, no tak potom z toho nutně plyne, že tedy je duše preexistentní, jo? Že naše duše tedy byla dříve, než se ocitla ve své tělesné podobě. Jo? No, takže tohle je vlastně je tam takhle nadhozený, teda tadyhle ta teze, jo, teda jaký povahy je učení a je řečeno, jako že teda to učení nemá teda ten charakter, řekněme, jakoby té implantace, řekněme, nových poznatků, ale má charakter rozpomínání, jo, toho, že se tady rozpomínáme na něco, což už jsem předtím věděl. No a druhý krok je, kdy jsem to věděl, a mi řečeno, jako nutně tedy předtím, jako než jsem se narodil, jo, a z toho tedy potom plyne preexistence duše. Jo? To znamená zase, když budete tu otázku odpovídat, tak je jako dobrý uvést vlastně tyhle dvě alternativy. Jo? Učení může být tedy buď to, řekněme, vkládání vědomosti do duše, jo? Anebo to může být rozpomínání na něco, co už ta duše věděla. Jo? V dialogu Fajdon je ta druhá varianta, ta, na kterou se teda debatující shodnou. A potom v druhém kroku je debata o tom, kdy teda se duše dozvěděla to, na co se rozpomíná. No a tam je potom v dalším kroku řečeno, že to nebylo ani po narození, ani při narození. A teda potom nutně zbývá jenom ta možnost vlastně před narozením. No a z toho potom teda vyplyne ta existence duše. No, ale jak už jsem říkal, tak ten druhý argument pro nesmrtelnost duše z anamnézis obsahuje teda vlastně dva subargumenty a na ten druhý subargument se ptá ta pátá otázka. No, na jakých paradigmatech dokládá Sokrates druhý způsob důkazu nesmrtelnosti duše z anamnézis? Když diskutuje tezi Fajdon 73b, jestliže je někdo na něco upamatován, musel to kdysi dříve vědět. A tady ty paradigmata, na kterých se teda tohleto diskutuje, jo, jsou pojmy jako podobnost sama o sobě, jo, stejnost sama o sobě, jo, a tak dále, a tak dále. Jo. To znamená, je tady řeč o určitých, anachronicky řečeno, a priorních konceptech, které tedy musíme vidět předem, vlastně předtím, než tedy jsme schopni, teda řekněme, říci, že dvě věci jsou si podobné nebo dvě věci jsou stejné. Jo? Jinak řečeno, prostě ten náhled je takovej, že předtím, než začnu vlastně něco poznávat, jo, nebo takhle, jo, abych něco mohl uvidět, tak nejprve prostě musím vědět, jo, musí tady být prostě určitý a priorní koncepty, a priorní prostě kategorie, kterými já potom, řekněme, artikuluju, nebo jako řekněme, analyzuju
ten fenomenální svět, který se mi dává. Jo, jako kdyby tady prostě byla určitá scéna, která je právě daná těma konceptama, na který mi tedy, řekněme, potom vystupují jednotlivý fenomény, s kterými se setkáváme. Jo, prostě jakoby obrazy věcí a tak dále a tak dále. Jo. S tím, že třeba člověk má prostě tuhle tu scénu úplně jinak konstituovanou než třeba kočka nebo prostě jakoby jiný zvíře. No a teďka je otázka, jako kde teda vlastně člověk tuhle tu scénu získává, jo? Odkud se tady vlastně berou právě ty koncepty, které tu scénu tvoří, jo? Jako stejnost, jo? Podobnost, jo? Krása nebo dobro, jo? A prostě spousta dalších. No a tady říká Sokrates, že to jsou prostě pojmy, které se a koncepty, které se prostě člověk nikde neučí. To znamená, vlastně už se s nimi rodí. Jo. A musel je tedy získat někde jinde, než tedy za svého života. To znamená vlastně před narozením. Zase je to vlastně poukaz teda k preexistenci duše. No. Dialogu fajdu. No. Vždycky. Jo. Ta preexistence té duše, jo, nebo ta anamnézis, tady není demonstrovaná, jo, jakoby vlastně na takových triviálních případech, jakože třeba mám tušku, jo, no a teďka abych poznal, že to je tuška, no tak se musím rozpomenout teda na ideji tušky, že jo, jako kterou jsem prostě jako někdy viděl před svým narozením. Takhle by se ten argument nějak jako příliš daleko nedostal. Ale ten argument vlastně cílí, jo, nebo jeho základem jsou právě pojmy, jo, jako stejnost sama o sobě, jo, že prostě poznám, že tyhle ty dvě tušky jsou stejný, jo, anebo že prostě tyhle ty dvě tušky jsou si podobný, jo. No, tak teďka jako prostě vidím, že jsou jakoby podobný, jo. No a jak poznám prostě, že jsou podobný? No, tak podle Platona tak, jakože mám prostě a priori prostě určitou představu, no, nebo prostě určitý koncept podobnosti samého sobě, no, jako kterýho je tohle, řekněme, tady vlastně specifická instance. No a další krok je tady takovej, že tady se Sokrates ptá, no, odkud se teda tohle bere, no, se člověk prostě nikde neučí. No, to znamená vlastně tohle, s touhletou výbavou prostě přichází člověk na svět, no, a je to teda vlastně další poukaz k preexistenci duše. No. Tak. Z jakého důvodu, to je šestá otázka, představuje jak první, tak druhý argument pro nesmrtelnost duše vždy jen po věci důkazu? Co je třeba podle Fajdonu 77d učinit, aby nesmrtelnost duše byla definitivně prokázána? No. Tady vlastně v této pasáži je řečeno, že ten první argument dokládá, nebo je to spíš argument pro postexistenci duše. Jo? Je to argument pro to, že duše trvá po smrti a znovu se tedy vtěluje. Zatímco tedy ten argument s anamnézis, tak ten říká, nebo hovoří o tom, že duše je preexistentní. To znamená, že vlastně duše je tady před svým vtělením, ale nehovoří o tom, jak je to teda vlastně s tou duší po, řekněme, smrti, jo, po vyjití těla. No a to znamená, jsou to jenom vlastně dvě půlky důkazu a v té pasáži 77d Sokrates říká, že aby byla nesmrtelnost definitivně prokázána v této fázi dialogu Fajdon. Takže je vlastně potřeba oba tyhle ty argumenty spojit. Jo? To znamená, bude mít argument pro preexistenci i pro postexistenci. Jo? To znamená, je, spojením těch důkazů je vlastně doložená preexistence i postexistence duše. Tak, no a teďka tedy dialog Fajdon pokračuje třetím argumentem pro nesmrtelnost duše a na něj cílí ta sedmá otázka. Čemu je podle třetího argumentu pro nesmrtelnost duše podobné tělo a čemu je podobná duše? No, tak ten třetí argument pro nesmrtelnost duše, tak jak jsem říkal, má vlastně hodně složitou strukturu. Jo? A teďka teda vlastně ta otázka je na tuhletu pasáž, jo? To znamená na 79b až 80,
80C. A tam je řečeno, že tělo se podobá viditelnému a tedy hmotnému a rozložitelnému, tak duše je tedy neviditelná a podobá se a je příbuznější tedy neviditelnému. No, to znamená tomu, jakoby, co je neviditelný, co je jednoduchý, co je nesložený, co je nerozdělitelný, patrně tedy božský a nesmrtelný. Že? No. Tak, vyložte, co se ve, to je osmá otázka, vyložte, co se ve třetím argumentu pro nesmrtelnost duše míní duší, jež má povahu somato eides. Tak tohle to vlastně navazuje jakoby na tu sedmou otázku, protože v rámci toho třetího argumentu se začne ukazovat, že s tou duší to zase jako není až tak jednoduchý. Jo? Jakože teda vlastně ty atributy, tak jak jsem je teďka tady vlastně vyjmenoval, který by plynuly teda vlastně z její podobnosti i soucnům samým o sobě, nebo teda idejím, tak jakože by je vlastně teda držela a měla prostě po každý a vždycky. Jo? Tady Sokrates v pasáži 81c hovoří vlastně o duších, které mají povahu somatoides, které jsou tedy podobní tělu, jo? Nebo jsou srostlí s tělesností. A tohle to jsou tedy vlastně duše, jako které se připodobnily k tělu a učinili tak, tedy vlastně na základě, řekněme, jakoby určitý ontologického rozhodnutí. Jo? Jako když tedy zaujali určitou metafyzickou pozici, která nebo vykonávají vlastně určitou metafyzickou pozici, jako která tedy hovoří, nebo která tedy vlastně považuje za nejsoucnější to, jako co je tedy právě hmotný, co lze tedy, jako řekněme, jakoby užít k rozkoším, sníst, jo, nebo prostě něco takového. Jo. Zatímco vlastně to, co je nehmotné, to, co je neviditelné, jo, to, co je jako teda soucna sama o sobě, jako by ty ideje, tak to považuje prostě za něco nicotného, za tu nejméně soucní, jako by za nějakou iluzi a za nějakou chiméru. No a duše, jako která tedy vlastně zaujme tadyhle tu, řekněme, metafyzickou pozici, tak se tedy vlastně připodobní tomu, co považuje tedy vlastně za to nejsoucnější. Ta duše v tom třetím argumentu pro nesmrtelnost je vlastně nadaná, řekl bych, jako mimořádnou schopností nápodoby. Jo? Jako je to takový vlastně soucno, který je schopný, mimořádně schopný mimézy. Jo? Ono vlastně je svým způsobem hraniční. Je tak, jako řekněme, ona není ideou. O tom ještě dneska budeme hovořit. Ale je tak jako někde na půl cesty, řekněme, mezi tím ideálním a mezi tím hmotným. A může se připodobnit jak teda té ideji, tak teda jakoby řekněme jakoby i tomu smyslovému a estetickému a hmotnému. No a to, co rozhoduje, je řekněme právě to metafyzické stanovisko, který zaujme. No, to rozhodnutí, který udělá stran toho, co je vlastně soucí a toho, co je nejsoucí. No, když se rozhodne, že tedy a zrealizuje ve svém životě, že teda to, co je to pravý soucno, to, co je soucí, jsou teda, řekněme, jakoby ty hmotné věci, které lze, jak jsem říkal, teda jako prostě užít, ohmatat, no, sníst, jo, nebo užít prostě k jiným rozkoším. No tak potom teda se teda ta duše připodobňuje k těm věcem, který považuje za nejsoucnější, to znamená k tělu a stává se somato eides, jo? Připodobňuje se k tělu. Tak. A o tom je hnedka ten devátá otázka, kterou jsem teda vlastně tady osy odpověděl. Jo? Jak se duše ve třetím argumentu, jež má dokázat její nesmrtelnost, stane somato eides. No tak, tady vlastně jsou dva způsoby, jak se teda duše do toho stavu somato eides dostane. No tak ten první způsob je tedy takový, že popustí úzdu všem svým vášním. Jo? To znamená, každá, jak říká tedy Sokrates potom v pasáži 83d, každá svast i strázeň je teda hřeb, který teda přibíjí duši k tělu a činí tedy tělesnou. Že jo? Jo? Právě činí tedy somato eides. A ten druhý způsob, jak se tedy duše může stát somato eides, je to, že tedy
pocítí nenávist k filozofii, jo? Protože filozofie je vlastně ten způsob, ta cesta, jak se tedy vlastně duše, řekněme, může od téhle toho připodobnění zbavit, to, jak se teda vlastně může očistit, usebrat se sama v sobě, jo? Zbavit se teda jakoby vlastně toho připodobnění k tělu. No. Tak. No a to už se vlastně dostáváme už úplně k tomu závěru. Že jo? Desátá otázka. Co se ve Phaidonu 83 c rozumí největším a nejvyšším zlem? Ho, panton, megiston, te, kakon, kai, eschaton. Hodně už má nás má filozofie očišťovat. No, tady se jim právě rozumí připodobnění duše k tělu. No, to, když se duše připodobní k tělu. Tady předbíhám, ale v dnešním semináři uvidíme, že máme tady teda v pasáži 83c ho, panton, megiston, te, kakon, kai, eschaton. Vlastně to opravdu nejhorší, nejvyšší a poslední zlo. Ale uvidíme, že vlastně dneska existuje ještě zlo, který je větší než to největší, jo? Což je teda právě teda ta mizologie. Jo? Pak k tomu se dostaneme. Jo? Takže v té pasáži 83 jako je tím teda nejvyšším, největším a posledním zlem připodobnění duše k tělu. No a v čem spočívá rafinovanost sebeklamu, který nás způsobuje největší zlo vymezené ve Phaidonu 83c a jak se může duše z tohoto sebeklamu vymanit? No tak ta rafinovanost, jo, jako teda to připodobnění duše k tělu působí určitý sebeklam. Jo. Ten sebeklam vlastně spočívá jakoby v té chybní ontologické evaluaci toho, co je teda nejméně soucí a toho, co je teda co je nejvíce soucí. No a rafinovanost z toho sebeklamu spočívá v tom, že duše, která se dostane vlastně do téhle z toho stavu, není schopna rozeznat zlo, v něm se nachází. A naopak považuje za zlo zcela, něco zcela jiného. Jo? Konkrétně to, co by jí mohlo z jejího stavu vysvobodit. No, no a co je teda jakoby vlastně to, co ona považuje za zlo a co by jí bylo možno, co by jí bylo teda schopno z jejího stavu vysvobodit, no tak předně je to filozofie. Že? Jo? A druhá, jako je to, řekněme, očistný život, jo? Život, který teda, řekněme, je vedený filozofií a je vedený tak, jakože teda se vlastně vyhejbá těm silným vlastním strázním a strachům, jo? Jako který teda právě tu duši připodobňují k tělu, že jo? Činí tedy somatu eides. Takže asi takhle by byly odpovědi na mé, teda na ty otázky, co jsem si sám připravil. Tahle pasáž, hlavně ten třetí argument, není jako vůbec jednoduchý, jo? Já jsem si toho vědomý. A ještě na začátku tohoto semináře se vlastně k němu vrátím, jo? A udělám to hnedka, vlastně pokusím se ho nastínit zase, jakoby řekněme, trochu z jiný perspektivy. Jo? A tady na tom minulém semináři jsme viděli, že největší zlo, které duši postihuje, není jako její spojení s tělem. Jo? Tohle je snad trochu naznačený teda v obraně, no? Potom teda v té třetí Sokratově řeči. Nýbrž to největší zlo, který duši postihuje, je připodobnění duše k tělu. No? Jako tohle je asi velmi důležitý rozdíl, který totiž boří zažitou představu, že dialog Phaidon je svého druhu, řekněme, manifest dualismu. No? Platon, po mém soudu, příliš velký dualista nikdy nebyl. No? Když mu to teda bývá občas podsouváno, možná na základě přihlédnutí k pozdější platonské tradici, kde například tedy slavný novoplatonik Porfirios v životopise svého učitele Plotina, jo, zakladatele novoplatonismu Plotina, tak mu tam uvádí, že se Plotinos styděl za to, že je v těle. Teda, jo, jako se za tohle to styděl. No a to teda v případě řekněme, no, Sokrata, takhle asi se říct nedá. Že, no. Pro vymezení duše dialogu Phaidon není rozhodující ani tak protiklad k tělu. Jako spíše to, že oni není, na rozdíl od těla, jednoznačně rozhodnut. Zdal je teda spíše ideou, anebo spíše estetickým soudcem. A tenhle ten její mezní charakter, tak se vlastně velmi dobře vyjádří tradičním termínem chorismus. No? Jakkoliv tedy Sokrates, jakkoliv sám Platon, daný pojem v podobné souvislosti nikde neužívá. No? K povaze platonské duše patří schopnost připodobňovat se. Jo? Schopnost připodobňování. Schopnost homoiosis. Jo? A tady schopnost do jisté míry měnit a uspůsobovat svůj, řekněme, ontologický statut podle toho, co duše
připustí, aby na ní naléhalo jakožto v pravdě soudcí a skutečné. Duše, tedy u Platóna, a zejména v dialogu Phaidon, tady stojí v určitém napětí mezi aestetickým, mezi smyslovým a noetickým, no, mezi tedy ideálně pomyslným. Tedy na jedné straně hmotným a smyslovým a na druhé straně ideálním a pomyslným. A tyhle ty, řekněme dva póly, se jí dávají nejen jakožto dvě ontologicky rozdílné roviny, ale zejména jako dva možné způsoby toho, jak se může uskutečnit, jak ta duše může být. No a jakým způsobem ovšem v tomto schématu vystupuje tělo. Z některých míst, jako je možná tedy pseudoplatonský Velký Alkibiades, ale i dalších spisů se vyvodit, a pozdější platonská tradice tak opakovaně činila, že tělo a duše skutečně vystupují proti sobě jakožto dvě protikladná soudstva. U Platóna se ale můžeme setkat občas i s jiným podáním, které tyhle ten jednoduchý dualismus tedy zpochybňují. A příkladem je třeba dialog Charmides, kde je tělo v rámci určité Sokratovy, řekl bych, seduktivní strategie, vzhledem k překrásnému Charmidu. Charmides, jako je tedy Platónův bratranec, mladý, má krásnou tvář, krásné tělo. A Sokrates se tedy v dialogu Charmides stá, že zdali má tedy též krásnou duši. Jo? A teďka se tam začne hovořit o tom těle a Sokrates tedy začne kritizovat řecký lékařství. No a o tom těle se tam začne hovořit proto, že tedy Charmida bolí hlava a Sokrates se chce vetřít, řekl bych tedy do Charmidovy pozornosti a Charmidovy přízně jako lékař. No a on tady v tom dialogu Charmides tedy kritizuje řecký lékařství a hovoří o tom, že tělo, to řecké lékařství, bere jakožto protiklad duše. Jo? Ale tohle to je špatně. Jo? Je třeba tedy brát to tělo jakožto spíše součást, jo? Duše. Duše představuje tedy základní kontext nebo rámec, v jehož rámci je vůbec něco takového jako tělo možné. Jo? No a poučený lékař podle tedy Sokrata v dialogu Charmides postupuje tak, že pokud je třeba léčit dlaň, tak musí se léčit tedy vlastně celá ruka. Je-li třeba léčit ruku, musí se léčit trup. A je-li třeba tedy léčit tělo, no tak potom se musí léčit celá duše. No? I když v dialogu Charmides nelze takové pojetí vztahu duše a těla brát zcela vážně, dle mého mínění je velmi podobný náhled. No? Vlastně v pozadí třetího argumentu pro nesmrtelnost duše. No? Duše a tělo zde zdánlivě vystupují jako symetrické protiklady, ovšem jen do té doby, než Platón začne jejich spojení probírat z hlediska základních možností duše. Pak se ukazuje, že situace nestojí tak, že by duše čelila tělu, nýbrž je nucená čelit spíše tomu, čemu je skrze tělo vystavena, no? Když je jeho prostřednictvím, řekl bych, zavlékána do věcí, které ji fascinují tím, jak intenzivně na ní skrze svou bezprostřední zjevnost a neustálou proměnlivost naléhají. Největší zlo, tak tedy v dialogu Phaidon, není tělo, no? Nýbrž určitý stav duše, kdy se duše začne podobat tělu, kdy se stává homojos s tělem, to do své výživy, to znamená, že je z toho, co je nejvíce proměnlivé. Jsou teda ty vášně, afekty. Touží potom, a když to nemá, tak tedy chřadne. No? Jinak řečeno, člověk se stává tím, k čemu se vztahuje a z čeho se raduje. No? Podobně, jako tedy u Platóna, patření na ošklivost potom způsobuje tedy ošklivost v duši. Zlo pro duši tedy nepředstavuje spojení s tělem. Nýbrž zlo pro duši představuje určité, řekl bych, ontologické zmatení, plynoucí z toho, že duše je tělem zaslepena. Je fascinována proměnlivostí a zaměňuje to, co je základem a to, co je teda z tohoto základu odvozené. Tudíž to, co je nejméně skutečné, jako vášně, jež zbuzují hmotná soucna, teda, no, považuje za nejvíce či dokonce jedině soucí. No. Realita, no, skutečnou, se potom pro takovou duši, která se stane somatoides, tak se potom pro ní stává funkcí naléhavosti, kterou je na ní daný typ soucen schopen vyvinout. Ideje, pak žádný nátlak, ideální soucna, no, jako potom žádný nátlak, ale na duši nevytváří. No. Tudíž z této perspektivy vůbec nejsou, nemají žádnou sílu. Tento stav Platón popisuje, jo, to znamená ten stav, kdy tedy vlastně se duše stane somatoides, jo, kdy teda vlastně považuje za jedinou skutečnost, za jedině soucí ty soucna, který v ní vlastně, který na ní navíhají a vzbuzují v ní vášně, jo, a žádosti.
Tak tadyhle ten stav duše Platon popisuje jakožto opilost, závrať a užívá pro ní termín bloudění, termín plané, jenž teda později nabude velké důležitosti ve valentinské gnóze. Jeho důsledkem je pak připodobnění duše k těm hmotným a estetickým soudcům, kdy se nakonec může lehce stát, že, a to je teda poslední, řekl bych, fáze toho připodobnění, teda duše k tělu, že duše nakonec zapomene i na to, že teda zapomněl. No? Zapomene prostě úplně kompletně, jo? Jakoby na to, co je a na to, co má být. Podobně jako teda ve zmiňovaném dialogu Charmides, ani ve Phaidonu tělo nemá smysl samo o sobě, nýbrž jen v kontextu duše. Jo? Vystupuje to tělo v dialogu Phaidon jako bytostní sklon duše, nebýt u sebrána sama o sebe. Tohle to je náročné, ale máme to rádi. Jo? Nýbrž, to máme teda mnohem raději, být rozptýlená, být u věcí. To je teda mnohem příjemnější. Jo? Tělo zde tedy představuje, řekněme, úpadkovou tendenci, která je tedy dána tím, že ta duše je vtělená. Jo? Já tady opakuju. Jako je docela důležitá věc, největší zlo není samotné tělo, ale to, co jeho prostřednictvím proniklo do samotné duše a z toho si jí vlastní. Tím hlavním věznitelem duše je ona sama a není si toho vědoma. Vězení není tělesné a není to tělo. Jo? To vězení je sebeklam duše samé, jo? Sebeklam o tom, co je soucí, co je nejsoucí. Jo? Stav opilosti, závratě a bloudění, kterým se tenhle ten sebeklam projevuje, nepředstavuje specifickou nemoc či občasné záchvaty, jež dusy postihují. Nýbrž je to neustálý a přirozený sklon duše. Jo? Duše je zavlečena do věcí původně a nejčastěji. No a z tohoto sklonu duše je pak odvozeno i běžné povědomí o tom, co je cenné a co je bezcenné, co je krásné a co je hanebné, co je dobré a co je špatné, co spravedlivé a nespravedlivé. Zvláštní schopnost duše připodobňovat se současně zakládá možnost opačného životního pohybu, který umožňuje nalézt orientaci vyvádějící duši, teda splané. Tento protipohyb je tedy Platónova katharsis. Jinak řečeno filozofie ve smyslu zvláštní celkové životní orientace, která vede duši k ideálnímu, k noetickému, k věčnému a nesmrtelnému. Pro očistný život je právě z tohoto důvodu charakteristický zvrat hodnot a kritérií většiny. Jo? To, co je zdánlivě nejdůležitější, nejkrásnější, nejpříjemnější, filozofa nějak neoslovuje a nezajímá. Filozof je pak z běžné perspektivy jakoby ztracen pro život. Filozofie tak hned ve dvojím ohledu přípravou tedy na smrt. No? Je tedy celkem zajímavý, že Platón v dialogu Phaidon neuvádí, jakým způsobem dochází k prvotnímu obratu od plané ke katharsis. No? Odpověď se snad najít v jiných dialozích. Duše se ze své původní situace neuvolňuje sama. Musí být uvolněna kompetentním vychovatelem, který ji provede náročným a riskantním procesem teda výchovy. No? Odsud plný úkol následovat Sokrata v celoživotním očišťování duše od těla. Ovšem, to konečné oddělení vykoná potom teda až Bůh. Jo? Oddělení duše od těla nemůže nahradit celoživotní očistu. Pokud je duše smíšená s tělem, sebevražda ji nikdy neočistí. Neočistí, jo? Kdo není již během svého života očištěn, toho nečeká po oddělení duše od těla nic dobrého. Jo? Ta duše prostě zůstane v somatu Eides, když se připodobňuje tomu tělu. I když, tedy řekněme, spáchá sebevraždu a od toho těla se odděví. No? Tedy je třeba očistit, no? Nejenom duši, no? Ale i samo naši představu, co teda znamená teda vlastně očištění duše. No? A to je teda, řekněme, úkol vlastně teďka tý pasáže, do kterými my se pouštíme. No? To znamená vlastně, to je tahle ta pasáž. No? Tady bude teda vlastně potřeba očistit i naši představu o očištění duše. Jo? Co to znamená? Tak pojďme teda teďka, přátelé, dál. Pasáže 83c až 85b, kterou jsem teda nazval Labutí píseň. Po výkladu o největším zlu následuje dlouhé mlčení a následně dochází tedy k prudkému zvratu. Sokrates sleduje tichý rozhovor s Simea Kebeta, aby se nebáli přednést námitky a nebrali ohledy na jeho situaci. Mýlili by se totiž, pokud by Sokratovu situaci považovali za neštěstí. Sokrates se přirovnává k labutím, jež byli posvátným ptákem náležejícím bohu Apollonovi. No? Labutě zpívají podle Platona za života jen občas a nejkrásněji potom před smrtí. No?
Ono, jsem se na tohle to jako díval do ornitologických publikací a ono se jako má obvykle za to, že buď nespívají před smrtí vůbec, jo? Prostě jako je to prostě pták, který zpívat neumí. Ale je jeden druh, jo? Který se jmenuje Cygnus cygnus a tam teda prý tohleto opravdu platí, jo? Jako, že ten pták vlastně zpívá a on to vlastně není žádný zpěv, jo? Jako je to spíš řekněme teda jako předsmrtná křeč, jako teda jeho dýchacích svalů, kdy teda vlastně pouze před tou smrtí ten pták vyuzuje teda zvuky. Jo? No, to znamená, labuti zpívají podle Platona za života jen občas a nejkrásněji před smrtí. A lidé se tedy podle Platona ovšem chybně domnívají, že je to teda zpěv žal. No? Podle Sokrata je to ale naopak zpěv radosti. Radostné očekávání, co dobrého je v hádu, nečeká. Jako labuť je i Sokrates otrok či služebník boha Apollona. Jeho řeči jsou právě taková labutí píseň a není třeba se ostýchat, přednést námitky, pokud se tedy výklad zdá jeho přátelům nedostatečný. Pro samotný závěr dialogu, jak ještě teda uvidíme v dalších seminářích, no, je pak důležitá též zmínka 85b. No. Tam je řečeno, já pak i sám o sobě myslím, že jsem spoluslužebníkem labutí a zasvěcen témuž bohu. A že mám od svého pána věštecký dár, ne hůře než vy ony. No, tenhle ten Sokratův věštecký dár, jako který teda, řekněme, je při díle, no, no, těsně před smrtí, no, jako teda vlastně ty v případě teda toho radostního předsmrtního zpěvu těch labutí, tak ten vlastně uvidíme potom při díle na samém konci dialogu, jo, to znamená vlastně ve scéně, kdy bude Sokrates pít bolehla. No. Simias, ovšem i hned vrátí Sokratův věštecký nárok do patřičných mezí, když má za to, že předložené argumenty nejsou tak zcela dostatečné. Předtím, než uvede své námitky, předesílá krátkou, nicméně jako zajímavou metodickou poznámku. Předně konstatuje, to je v 85c, že určité vědění o takových věcech je v nynějším životě buď nemožné, nebo velice těžké. No. Člověk však nemá, podle teda Simii, ustávat dříve, dokud by se všestranným zkoumáním neunal. Zkrátka, lidská fyzis je příliš slabá a nesmrtelnost duše je pro ní příliš velké téma. Pokud není možno se o dané věci u někoho poučit, nebo ji sám nějak zjistit či nalézt, je třeba se zachytit nejpravděpodobnější řeči jako prámu na moři, tedy říká Simias. Říká to takto, 85c. A na té je ti jako na pramici, nebo jako na prámu, a s nebezpečím proplout životem, jestliže bychom se nemohli přepravit jistěji a s menším nebezpečím, na spolehlivějším plavidle na nějaké myšlence božské. A ten motiv si asi zapamatujte. On se vlastně vrátí v příští hodině v Sokratově konceptu teda druhé plavby. Tak, no a teďka konečně v pasáži 85c až 85b zazní teda vlastně dvě námitky, které teda vlastně potom zahájejí, řekněme tu nejhlubší rovinu dialogu Phaidon. Jo? Teďka se vlastně nacházíme tady. Takže ty námitky zazní v pasáži 85c až 88b. A obě vlastně vychází z třetího argumentu pro nesmrtelnost duše. Jo? Simiova námitka 86a až d předkládá jako paradigma pro pochopení toho, co je duše, a též pro pochopení jeho vztahu k tělu obraz harmonie a lyry. Harmonie u naladěné lyry je cosi neviditelného, nehmotného, překrásného a božského, zatímco lyra a její struny jsou hmotné, složené, zemité a příbuzné s tím, co je smrtelné, říká tedy Simeas. To ale neznamená, že harmonie na lyře nezávisí. Když někdo lyru rozbije či přeřízne struny, nelze tvrdit, že harmonie trvá. Nýbrž zcela jistě zaniká. No? Jako takhle je to myšleno a v novotného překladu je tohle celkem nějaký zašmodrchaný. Ale znamená to teda tohle. No. V druhém kroku Simias aplikuje tohleto paradigma na duši a tělo. Naše duše, promiňte, naše tělo je drženo pohromadě teplem, studenem, suchem a vlhkem a duše je smíšení a harmonie právě těchto stavů, když jsou ve spolek dobře a přiměřeně smíšeny. Když ovšem tělo onemocní, což je způsobeno tím, že jednoho z činitelů přebývá a jiného se nedostává, potom dojde k disharmonii těchto stavů. Harmonie mizí. Uzdravování by pak bylo naopak obnovování této harmonie. Je-li tomu tak, potom je zřejmé, že když tělo zemře,
Duše zaniká jako první. Jinak řečeno, duše je epifenoménem těla v té Simiově námitce. A jakkoliv může být netělesná a božská, v tom smyslu, jak teda o tom hovořil Sokrates v třetím argumentu pro nesmrtelnost duše, a v tomhle tom smyslu příbuzná tomu, co je nesmrtelné, je daleko křehčí a stále zanikající než tělesné a hmotné tělo. No a dříve, než začne Sokrates odpovídat, zazní ještě Kébetova námitka, což je 87a až 88a. Kébes vychází ze stejných premis jako Sokrates. Navíc uznává i anamnézis, a tudíž i to, že duše zde byla před naším narozením. Uznává též, na rozdíl od Simii, že duše je mocnější než tělo a možná existuje po smrti a předtěluje se. Kébes si nyní vypomáhá paradigmatem tkalce a jeho roucha. Tkadlec, říká tedy Kébes, jistě přežije plášť, který si utkal. A během svého života přežije mnoho takových plášťů, ale to ještě neznamená, že by tkadovec byl nesmrtel. Nelze argumentovat tak, že, cituji, poslední roucho, které nosil tkadovec a které si sám utkal, je celé a není zničeno. A kdyby se mu nevěřilo, tázalo by se, který druh je trvalejší, člověk či roucho, jež je v užívání a nošeno. Když pak by dostal odpověď, že mnohem trvalejší je člověk, pokládal by se dokázáno, že tedy tím spíše člověk je živ a zdrav, když není zničeno to, co je méně trvalé. V tomhle případě teda toho paradigmatu, teda to rouchu. No, pojďme se na to podívat. Přesně tak to ovšem Sokrates argumentoval ve třetím argumentu pro nesmrtelnost duše. Jo? A navíc podobný model platí i, řekl bych, jako nejenom teda takhle napříč tedy těmi jednotlivými cykly reinkarnace, ale platí i v rámci jednoho života. Jo? Tam je řečeno, každá z duší obnosí mnoho těl, zejména když žije mnoho let. Nebo těsto, že prý je tělo v stálém toku a hyne, dokud člověk ještě žije, duše stále znovu tká to, co je opotřeben. No, no a pokud ovšem aplikujeme tohleto paradigma na duši, znamená to, že sice může přestát mnoho cyklů převtělování. No, je řečeno, duše je svou přirozeností tak silná, že vydrží mnohokrát se rodit. Nicméně tím, že se duše zapojí do vesmírného koloběhu, se jakoby postupně opotřebovává, unavuje, až nakonec hyne. Jinak řečeno, no, to, co tady Kébel říká, je, že post existence duše ještě neznamená její nesmrtelnost. No. No, ta duše se může několikrát vtělit, no, ale prostě opotřebovává se těma vtěleníma a nakonec tedy zahyne. Také Kébetova námitka je mnohem bližší Sokratovou postoji, jakož předpokládá na rozdíl od Simii, že duše je silnější než tělo a méně snadno podléhá rozkladu. Duše není u Kébeta závislá na těle, jako tedy ta harmonie na lyře, ale naopak tělo je závislé na duši, jakož přetrvá pouze natolik, nakolik na něm duše stále tká a tak ho udržuje v existenci. Ale ani tahle ta převaha síla duše nezaručuje ještě i nesmrtelnost. No, obě námitky v posledku míří stejným směrem. Podobnost božskému, kterou Sokrates konstatoval ve třetím argumentu, ještě nezakládá nesmrtelnost. Obě námitky jsou ovšem jinak a vhodně jinak založeny. Zatímco Simias usiluje vyvrátit pouze Sokratův třetí argument, Kébes jde ještě o krok dál, když cílí i na argument s anamnézis. Ani preexistence duše na základě rozpomínky, ani to, že duše je cosi silnějšího a trvanlivějšího než tělo, podle něj nedostačuje ke skutečnému důkazu, tedy nesmrtelnosti duše. Tak, no a teďka nastává tedy klíčová pasáž 88b až 91c, pasáž o mysologii. Sýmy a Kébes tedy jasně sformulovali svou představu o člověku, která přitom na první pohled není v rozporu s tím, co bylo řečeno předtím, zejména ve třetím argumentu. Obě námitky, které zazněly, vyšly ze stejného předpokladu jako Sokrates, ovšem dospěli ke zcela opačnému závěru. Čili zpochybnili společnou půdu vší mysletelné argumentace, jakož zpochybnili samou schopnost logů dospět k jednoznačnému výsledku. Všichni, kdož námitky slyšeli, měli dva Fajdonova svědectví nepříjemný dojem a báli se nejen, že jsou neschopní posuzovatelé, nýbrž, že též i sami tyto věci jsou pochybné. A pojali tak nedůvěru nejen vůči tomu, co bylo řečeno předtím, ale též do nich byla zase ta nedůvěra ke všemu, co se bude ještě řečeno potom. Byla do ní zkrátka zase ta nedůvěra k logu obecně. No a zpochybnění schopnosti logu dospět k pravdě je v této pasáži ještě větší zlo než největší zlo, které bylo představeno v závěru třetího argumentu a kterým teda bylo připodobnění duše k tělu.
Tady to větší zlo, než to největší zlo, je, když se tělu připodobňuje sám Logos. Jo? Pokud Logos sám nabude tělesné podoby, je to ta největší rána, jelikož tím ztrácíme jediný nástroj, který je schopen očistit teda duši. Jo? Předtím, než filozofie začne naši duši očišťovat, nás proto musí očistit od nedůvěry v Logos. Čili od zpochybnění možnosti dospět za pomocí logů k nějakým pevným a pravdivým závěrům. Téma dialogu se tedy pro tuto chvíli mění. Už jim není duše ani nesmrtelnost. Nýbrž logos a důvěra k němu. Už nikoliv očista duše, jež se připodobnila k tělu, ale očista logu, který se připodobnil k tělu. No a ten radikální zvrat potvrzuje mimo jiné i Echekratův vstup do Fajdonova vyprávění. No, ten Echekrates, to je tedy vlastně ten Pythagorejec, který s Fajdonem vlastně na té nejvyšší úrovni, tedy narrativního rámce, hovoří. No a k tomu vstupu dochází v 88c. A tam Echekrates říká, no které tedy myšlence teď ještě uvěříme? Jak silně přesvědčivá byla řeč, kterou mluvil Sokrates? A ta se nyní zhroutila v pochybnost. To znamená, ta nedůvěra v logos se tak netýká pouze přímých účastníků, tedy té rozmluvy, nýbrž týká se i všech pozdějších posluchačů i čtenářů. A z tohoto důvodu je třeba pomoci nikoli pouze aktuálně ohroženému logu o nesmrtelnosti duše, nýbrž, řekl bych, logu, jak ve smyslu tedy média filozofické řeči obecně. No a podle pokračujícího Fajdonova vyprávění přijal Sokrates sobě námitky z radosti. A poté, co spatřil stav posluchačů a nebezpečí, které jim hrozí, je zmužil jako prchající vojsko. 89a Fajdon říká, dobře nás vyléčil a jako by utekl a poražené bojovníky svým zavoláním zmužil a obrátil ku předu, abychom ho následovali a s ním zkoumali tu otázku. Tak, Sokrates tedy nepanikaří, ale ani nelže sám sobě či ostatní. Zachovává si eudaimonia a probírá se Fajdonovými vlasy, které jsou dlouhé po spartském způsobu, což je podle některých komentátorů gesto odkazující na Ariadnino kubíčko, z jehož pomocí Theseus našel zpět cestu z Minotaurova labyrintu. A současně vyzývá ostatní, aby se pokusili zabránit smrti logu. 89b říká, ještě dnes si dám ostříhat i já své vlasy, i ty zde Tito, míní teda Fajdona, jestliže nám ten úsudek skoná a nebudeme moci jej oživit. Až do této chvíle byl Sokrates stylizován Platónem v dialogu Fajdon jako Theseus, který na smrti sice nejprve vítězí, když zahubí Minotaura, nicméně jeho vztah ke smrti přesto zůstává tragický, jak se ukazuje na smrti jeho otce či osudu tedy Ariadne. Nadále počne tímhletím místem, ale bude Sokrates Heraklem, tedy hrdinou, který vítězí nad smrtí a je vzat do rodu bohu. O Herakleovi dokonce mýty vyprávěli, že vysvobodil z podsvětí i samotného Thésea, který tam uvázl, když chtěl unést Persefonu, manželku tedy Bulhahada. Nicméně Sokrates na tomto místě připomíná ještě jiný hrdinův příběh. A sice jeho boj s lernskou hydrou, no? Jenž byl jednou z 12 prací, které musel tedy vyplnit. Aby Herakles hydru přemohl, potřeboval pomoc Iová, jímž v tuto chvíli tady bude Fajdon. No. No a ta Sokratova odpověď na námitky bude mít tři části. No. Nejprve 89d se krátce vrátí k otázce největšího zla. Poté 90d provede stručnou metodickou úvahu, jak zachraňovat logos. Načež o 91c přistoupí k vyvrácení námitek, ale z téhle té části my uděláme vlastně jenom dneska jenom tu první část, a sice tedy vlastně vývrat, nebo řekněme tu protiargumentaci proti Simejově námitce. Takže pojďme na tu první část. Jo? Otázka největšího zla. Podle 89d se ukazuje, že k největšímu zlu, kterým je připodobnění duše k tělu, se pojí ještě jeden skrytý rys, a sice pathos, který má podobu misologie, čili nedůvěru či nenávisti k logům. No? 89d je řečeno. Není většího zla, které by se mohlo někomu stát, než je toto, že by zanevřel na rozumové úvahy. Zanevřel teda na logos, na logy. Jo? Pochopení toho, co je teda mysologie, která je tady teda zmíněná, nabízí Sokrates analogii či paradigma s mizantropií. Či lépe řečeno možná s mizoginií a nebo teda mizandrií. No, kdy se člověk stává tedy mizoginem? Jo?
Misen znamená nenávidět a gyne je žena. Jo? Misogyn je člověk, který tady nenávidí ženy. Jo? No a kdy se tedy člověk stává misogynem? No, člověk se stává misogynem tak, že se nejprve zamiluje do jedné konkrétní ženy. Jež ho zklame. A eventuálně stejně dopadne i s druhou či třetí ženou. No a následně svou špatnou zkušenost zobecní na všechny ženy a pojme k ním nedůvěru či nenávist. Jo? No, stejně by to platilo teda v případě teda té mizandrie pro špatné zkušenosti, které žena třeba udělá z muži. Jo? To je jasné. Na začátku tedy té misogynie či mizandrie, je tedy naivní a přemrštěná důvěra v jednom či několika konkrétních případech, která způsobí téměř nutně zklamání. Člověk následně zaujme přesně opačný postoj obecné nedůvěry. Všechny ženy nebo všichni muži jsou špatní. Sokratovými slovy 89d. Mizantropie totiž vniká do člověka z toho, že k někomu pojme silnou důvěru bez náležité znalosti. A neutechnes. Domnívá se, že ten člověk je veskrze pravdivý a poctivý i věrný. Ale potom o málo později nalezne, že to je člověk špatný a nevěrný. A pak zase pozná totéž o jiném. A když se toto někomu stane mnohokrát, a to nejvíce od těch, které pokládal za nejbližší a nejdůvěrnější přátelé, nakonec po častých takových nárazech zanevře na všecky a domnívá se, že na nikom není naprosto nic dobrého. Tak, mizantropie je tedy určitý výraz naivity, či řekl bych nedospělosti. Jehož opakem by byl postoj založený na náležité techne, na náležitém umění, navazování přiměřených a zdravých vztahů s lidmi. Jež by vycházel z odůvodněného předpokladu, že průměrných lidí je nejvíce, dobrých sice málo, ovšem, cituji, kdyby byl uspořádán závod ve špatnosti, že i tu by se objevilo jen velmi málo tedy prvních. Jo? Čili jinak řečeno, lidé nezasluhují ani přemrštěnou důvěru, ani nedůvěru. Tohle ovšem pro logii tak úplně neplatí. Jo? Tam by těch špatných, když si zasluhují nedůvěru, bylo asi nejvíc. No, a na to problém není v řečech samých, nýbrž v nás. V míře toho, na kolik jsme schopni a neschopni daný logos posoudit, přijmout či odmítnout. No. Techne, jež by tedy mohla čelit vzniku misologie, tak nespočívá v pochopení prostřednosti většiny řečí, ale v proměně našeho vlastního zacházení tedy s nimi. No. Na rozdíl tedy od mizantropie, jejich příčinou je naše naivita, hloupost a neskušenost. Je příčina misologie, řekl bych, hlubší. Mizologie povstává z přemrštěné důvěry a zároveň z atechnického neumělého užívání logu, jež jsou typické pro ty, jež Sokrates tedy nazývá antilogikové. Antilogikové tvoří antilogické logy, kde jsou s to tvrdit jednu věc a zároveň i pravý opak. A tímto způsobem pak rozbíjejí nebo vytvářejí nedůvěru v logos, který pak vykazuje třídu protikladů, jako stále se měnící proud, v úžině Eripu, to byla úžina, která od sebe oddělovala Atiku a ostrov Euboea. No a proudy se v ní vlastně furt jakoby takhle jakoby měnily a bylo velmi obtížné proplout. No a z téhleté nedůvěry potom povstává falešná představa o tom, co je pravdivé a co skutečné. Jako například co někdo mocný prosadí, aniž by hodil na pravdu. Po případě to, co si myslí množství. No. Logo se tímto způsobem připodobňuje k tělu a vyvolává stejný patos jako tělo, když působí zaslepenost, fascinaci proměnlivostí a tak dále a tak dále. Na rozdíl tedy od duše člověka je ale logos bytostně zdravý. Jo? Nelze ho totiž infikovat tělesností. To duši člověka lze, jo? Ta se teda té duši, ta se teda tomu tělu připodobnit může. Jo? No a ten logos se vlastně, my můžeme jakoby logos si pro nás tělu připodobnit. Jo? Můžeme teda vlastně s tím zacházet, jako by to bylo tělesné soudstvo. Jo? Nicméně logos sám, za chvilku uvidíme, se tělu připodobnit tedy nemůže. Jo? V tom se liší teda od duše. Pokud budeme logos připodobňovat tělu, logos sám o sobě se teda tomu tělu nepřipodobní a neumře. Jo? Nýbrž umře pouze nám a pro nás. Jo? A je to tedy vlastně velmi podobná situace, v jaké se nacházejí teďka Sokratovi přátelé, tváří v tvář umírajícímu Sokratovi, nebo Sokratovi, který bude záhy popraven. Sokrates také neumírá sám sobě, nýbrž umírá svým přátelům. A umírá svým přátelům v tom případě, když ho nebudou schopni následovat. Jo? Misologie 90, teda E, je tedy zaslepenost, kterou působí logos, když je, řekněme, zasažen v našich očích tělesnosti.
Logos je ale zároveň to jediné, co nás může z naší zaslepenosti vyvést, očistit a zachránit. A proto je připodobňování logu tělu to největší zlo. Filozofický logos je ale jediná instance, která je schopna své vlastní očisty. Umí očistit sám sebe, umí očistit duši a kdo ví, co ještě dalšího teda umí očistit. Jo? Logos je tedy cestou pravé filozofické očisty proto, že je schopen očistit sám sebe, naši duši a také náš vztah k logu. A v tomto smyslu je tedy možné obrat k němu, obrat k logu, nazvat jako očista očist, jo? Katarzis, katarzeos. Myslogie je proto třeba čelit dobrým zacházením z řeči. Zacházíme-li z řeči špatně, zacházíme-li z logy špatně, naše důvěra se tedy ztrácí a je obtížný potom obnovit. Vyvrácení Simiovy námitky představuje příklad sebeočisty logu. Zejména takto je ji třeba číst. Sokrates postupuje ve dvou krocích, když ukáže, že koncept duše jakožto harmonie tělesných stavů je neudržitelný. A to ze dvou důvodů. No, za prvé, jednak je v rozporu s učením anamnézis, a za druhý, jednak má duše klíčové charakteristiky či vlastnosti, které obraz harmonie nedokáže tedy uspokojivě vysvětlit. Preexistence duše je v 92b v rozporu, je ukázáno, no, že je v rozporu s učením o duši jakožto harmonii či složení tělesných stavů. No. A harmonie totiž nemůže být dříve než tyto tělesné stavy samotné. A tedy koncept duše jakožto harmonie popírá preexistence a tím učení o anamnézis. Sokrates nyní vyzývá Simy v 92c. Nuže hleď, kterou z obou myšlenek si vybereš, že učení je vzpomínání, či že duše je harmonie. No a Simi asi vybere anamnézis. No čímž teda ten argument, řekl bych, abruptně končí. Je zde ovšem patrná určitá platónová, řekněme tedy, nedůslednost, no? Či dokonce heretická klička. Jelikož Simi jas napadl třetí argument z podobnosti, zatímco Sokrates převádí řeč na argument druhý. Ať je tomu jakkoliv. Sokratův postup je praktická ukázka, jak má postupovat poučené, nenaivní, technické zacházení z logy. Jelikož logos je jednota, která v sobě nese protiklady. Je třeba postupovat tak, aby jednotlivé části logu byly vzájemné harmonii a konzistence. No a ve druhém kroku předkládá Sokrates tři, řekněme, dílčí argumenty, které vyvracejí Simiův koncept duše jako harmonie. Zatímco harmonie může být do 93b více či méně harmonická. No, se říká, jestliže se více naladí a ve větším rozsahu, a čili to možné, byla by více harmonie rozsáhlejší. Pakliže však méně a menším rozsahu, menší a méně rozsahu. Duše oproti tomu, buď to je, anebo není. No, a tohle to je jako taková docela jako zamotaná enigmatická pasáž. Ale třeba Gačí ji chápe tak, že struny na lyře mohou být více či méně naladění. Navaděny. Když to duše nemůže být více či méně duší, to buď to je nebo není. Jo? Ale harmonie může být tedy více či méně harmonická. Jo? Struny na lyře můžou být více či méně navaděny. No, ten druhý dílčí argument je takový. Duše může být, tady je 93c, duše může být dobrá nebo špatná. U harmonie tomu takové není. Je něco jiného, když harmonie přestává být harmonií. A když se duše stává špatnou duši. Jelikož když teda duše přestává být harmonií, tak tedy, ne, ta, promiňte, jelikož když harmonie přestává být harmonií, tak duše zůstává stále duši, byť teda špatnou. No. Tohle to je řečeno 93e. A když se to sní, tak to má, mohla by snad jedna, více než druhá, být účastna špatnosti nebo cnosti. A často, že špatnost je neharmoničnost a cnost harmonie? Odpověď. O nic více. Ba spíše snad Simio, podle správného úsudku, žádná duše nebude účastna špatnosti, ač jestliže je z harmonii. Když přece harmonie, když je dokonalé právě tímto, harmonii, nikdy by nemohla být účastna neharmoničnosti. No a třetí subargument, nebo dílčí argument, vlastně tuhletu pasáž zakončuje. Tady je řečeno, je to 94b. Duše, je to tady duše dobrá, vládne tělu a je schopna působit proti tělesným složkám. Je tady řečeno, tedy duše se staví na odpor tělesným stavům. Duše totiž není, na rozdíl od harmonie, jež následuje pohyb strun, epifenoménem těla, jelikož tělo nutně nenásleduje.
Špatnost duše se ukazuje právě na jejím vztahu k tělu. Špatná duše následuje tělo, připodobňuje se mu, to jest je s tělem harmonii. Zatímco dobrá duše je schopná se tělu bránit, to znamená nebýt s ním, tedy v harmonii. Pro duši je tedy zkrátka charakteristické, že se může stávat špatnou a dobrou, aniž by to vedlo k jejímu zániku. Přičemž její špatnost a skvělost závisí na tom, zda duše tě ovládne, nebo se jim naopak nechává ovládat. Tyto základní charakteristiky však Simiův model tělesné harmonie není schopen vysvětlit. Tak, takže, milí přátelé, já vidím, že náš čas už malem vypršel. Já jsem vám vlastně dneska řekl všechno, co jsem tedy měl pro vás na dnešek připraveno. A vyčerpal jsem tedy jak téma, tak i částečně sebe a pevně doufám, že jsem tedy nevyčerpal a neodradil vás. Já tedy přiznávám, že vlastně tyhle ty pasáže dialogu Phaidon tedy počínají třetím argumentem duše a končí čtvrtým argumentem pro nesmrtelnost duše, tak jsou teda jako vlastně komplikovaní a jako poměrně teda vlastně nepřehlední a i dost obtížní. No. Takže já se ještě k tomu zase v příští hodině vrátím a mám zase připraveno asi 10 otázek, kterými tedy vlastně zase z jiné perspektivy tuhle tu pasáž vlastně nasvítím. Nejenom tu pasáž, ale řekl bych, je vlastně její místo v celku dialogu Phaidon. No, takže se k tomu ještě k téhle tý věci vrátíme a kdyby vás vám cokoliv bylo nejasný toho mýho výkladu, nebo jste se chtěli na něco zeptat, anebo prostě řekli, jakože řekněme, určitou část toho výkladu je potřeba prostě třeba zopakovat, jo, nebo prostě říct jí jako nějak jinak, protože prostě pro vás byla nesrozumitelná. Tak mi to napište a prostě já se tomu pokusím víc vstříct. Jo. No, ostatně tu příští hodinu bude toho prostoru trochu víc, takže by se to i docela hodilo. No a pro tuto chvíli, přátelé, jestli máte nějaké dotazy, tak jsem s nimi. Já vám za chvilku pustím hezkou písničku, kterou tedy vybrala moje dceruška a po dobu, tedy, dokud ta písnička bude hrát, tak tady vlastně budu přítomen a k dispozici tedy pro odpovědi na ty případné dotazy. No a kdybyste dotazy neměli, tak to nevadí a v každém případě se tedy budu těšit příští týden, že se tady znovu uvidíme a zase tady v dialogu Phaidon postoupíme. Tak vám, přátelé, přeju všechno dobrý, bylo mi ctí, hezký týden a mějte se. Naschledanou.